Ahoj a dobrý den, zdravím všechny své diváky na kanále Kreativní tvoření Iva. Dnes jsem si pro vás připravila takový druhý díl videjka 97, takže jak jste si všimli, tak nahoře jej máte v tom malém růžku. Je to 97. video, kdo se budete chtít podívat, jelikož tady jsem se rovnou pustila do práce a to míchání těch barviček a s tím médiem, tak máte právě v tom předchozím videu. Takže jej budete mít umístěný i na té poslední stránce, kde je potom ta upoutávka, tak tam vám dám to video 97, abyste si na něj mohli kliknout, abyste viděli, jak se míchaly tyto barvy. Vím, že mezi tím vznikla, nebo ještě předtím vznikla upoutávka na 3 nebo 4 obrázky, které vás čekají, kdy ta videa se chystají ke zveřejnění. Ale mezi tím tak jsem si dovolila udělat toto video číslo 2, protože právě ze úplně stejných barviček jako předchozí video zachovala jsem jenom tyto 3 barvy, přičemž ta černá je zároveň jako základná. A jelikož ty barvy zbyly, tak jsem zvolila trošku jinou techniku. Jak jste si všimli, už je to připraveno na točitém talíři. Doufám, že už jste si jej všichni pořídili. V některých předešlých videích tak jsem radila pár divákům, kdo si ten talíř ještě nepořídila, nebo jste to videjko neviděli zrovna, tak jsem upozorňovala na to, že za asi 200 korun se dá pořídit v IKEA. Je to vlastně jako jídelní talíř na dezerty a tak. Takže pouhý 200 korun plus poštovné a máte takovýto otočný talíř. Nebo jako podobný, jako mám já. Takže tolik jenom k doplnění. Jinak je vlastně nezajímavé, je to logické, že pokud zvolíte u této techniky jiný postup, tak samozřejmě dojde k úplně jinému odlití obrazu. Je to opravdu úplně něco jiného. Dále jsem chtěla upozornit v tomto videjku na to, že bylo hodně záběrů, jako třeba tento, tak bylo hodně záběrů, kdy jsem měla veliké pokušení to zastavit a nechat prostě ten obrázek tak, jak je, protože ty struktury na tom točitém talíři tak se tvořily opravdu nádherné, skoro takové 3D efekty. Tak to se mi strašně moc líbilo a samozřejmě záleží jenom a pouze na vás, kdy ten obrázek zastavíte, ukončíte a vlastně takhle se mi líbí, takhle ho chci. No, jenže já jsem takový ten pokušitel a vlastně se tím učím i já. Zároveň potom mám poznatky pro vás při té další práci. Tak jsem to hnala až jakoby do extrému. Tento obrázek bude několikrát vlastně přelitý. Ve finále, no, uvidíte sami, k tomu se ještě dostaneme. Ale chtěla jsem říct, že při tom točení tak vznikají opravdu tak zajímavé scenérie, bych řekla, že jsem měla chuť to opravdu zastavit znova a znova. Takže se dívejte, můžete se pokochat. To video tak většinou má nějakých přes 2 hodiny, takže se snažím to potom sestříhat do těch 15 minut. Ale když jsem následně viděla ty záběry, tak jsem si tentokrát řekla, nebudu to stříhat, nechám to tam, protože ty tvary, které vznikaly, tak byly strašně krásné na oči. A nedovolila jsem si to vystřihnout a sestříhat prostě začátek a konec. Takže tím, že máte míchání barviček s médiem v tom předešlém videu,
tak ten čas jsem využila proto, abych znova a znova odlila ten obrázek a podívala se, co se s ním dá ještě dělat a co vlastně bude následně vznikat. Takže tady, jak vidíte, tak používám tu silikonovou nádobku se 4 zdířkami. Je to velice šikovná věc. Rozhodně si ji pořiďte, abyste nezůstali pouze u jednoho typu tvoření, ale abyste si mohli vyzkoušet i další a další. Je potom pravdou, tady nám vzniknul krásný prstenec. Všimli jste si, jak po použití vlastně té tavné pistolky, tak nebo toho plamínku víceméně, tak vlastně vznikaly takovéto krásné efekty. I tak jsem ho chtěla nechat, protože už párkrát jsem se zmínila, že moc ty bublinky nemusím, přesto tento talíř, tento obrázek, tak jsem dohnala opravdu až k celé takové bublinkové plejádě. Takže to už potom není úplně můj styl. Takhle vypadá také velice zajímavě, také jsem zvažovala, že ho zastavím a usuším v této podobě. Následně nezapomínejte, že ty barvy, co přetékají po stranách, tak si je trošičku rozprostřete, ať je máte po celé té hraně toho obrázku. Pak dodatečně se to špatně upravuje a dolaďuje. Samozřejmě, když se vám pokazí ty hrany, jak je to rozmazané, nebo se vám to nelíbí, tak je můžete potom v závěru po úplném zaschnutí, tak je můžete nabarvit tady třeba na červeno nebo na bílo, to už je jedno. Takže pořád se to dá opravit a něco s tím udělat. No, takže tady krásně vidíte, co tvoří to médium, jak nám hodně pouští ty buňky, ty bublinky. Každé jsou jiné. Vlastně vidíte v tom prstenci, jak jsou provázané. Vypadá to jak nějaké mořské řasy. A tady naopak v tom širším obvodu, tak ty buňky jsou zase trošičku jiné, jsou takové hlubší. A na to, že jsme použili pouze 3 barvy, tak samozřejmě s ohledem na použité barvy, tak se tam začala vlastně rodit růžová a lila, taková světle fialová. Tak to vidíte sami. Takže i s tím musíte počítat při tom tvoření, že dochází k promísení těch barviček, že vám nezůstanou na oči jenom ty 3, které jsme použili. Je pravdou, že ten první v tom 97. videu tak zůstal hodně zachovaný. Ta černo-černá s tou bílou tak tam zůstala o to více zachovaná. Vznikla tam jakási růžová. Ale tady tím točením, tak samozřejmě tím tlakem toho otočení, tak se ty barvičky hodně promísí. Takže tady se můžete pokochat, jak to vypadá dál. Mám to tam jak 2 úly. Zároveň kdykoliv můžete ještě do toho obrázku zasáhnout, něco tam dotvořit, doplnit. Tento obrázek už je takový hodně sytý. Někomu se může líbit, jako každý máme úplně jiný vkus. Někdo naopak se snaží docílit za každou cenu vždy hrozně moc těch bublinek. Má to taky něco do sebe. Tady už vlastně z těch bublinek tak je takovej rozptyl, takovej rozstřik, bych řekla. No a vlastně už to vůbec nemá nic společného s tím, co jsme dělali minule. Takže opravdu záleží, jakou tu techniku si vždycky zvolíte. Říkám, ať je to foukání brčkem, foukání fénem, ať je to
pomocí balónku, tvoření kytek a pomocí korálku nebo řetízků, že taháte ty barvy. Takže těch druhů už je dneska strašně moc, strašně moc. Tady vidíte, jak krásně to médium použité, jak vlastně reaguje okamžitě na to zahřátí. Taky ne úplně všude, ale z velké části tak okamžitě se odkrývají ty spodní vrstvy. Takže si myslím, vy co opravdu máte rádi ty buňky v tom obrázku, tak ten otočný talíř hodně tomu pomůže, protože tahá ty barvy jednu přes druhou. No, takže já jsem si s tím hrála dál a dál, abych viděla, co se z toho dá ještě vytáhnout. Tak snad se někomu z vás bude i líbit. Takže se můžete těšit zas na příští video, to bude asi už pokračovat z těch upoutávek, další videjko. Tam bude, myslím, ten opravovaný obraz, ten bych asi teď zvolila. Takže se stále máte na co těšit. V klidu se dodívejte, jak obrázek ve finále vypadal. Určitě mi napište, zda zkoušíte moje návody, nebo jak se vám daří, zda jsou vám tyto inspirace k užitku. Budu moc ráda za kontakt s vámi. A YouTube to i vyžaduje a byla bych moc ráda, kdyby pod těmi videjky byli i jiní diváci, než tam mám doposud. Těch si velice, velice považuji. Jsem moc ráda, že mám takhle stále divačky. Strašně mi to imponuje a hlavně mě to dodává odvahu natáčet vám stále něco nového a dalšího. Takže pokud se vám toto videjko líbilo, říkám, je jakoby doplňkové mezi tou upoutávkou, tak budu moc ráda, když dáte like. Děkuji moc za nové odběratele. Nové odběratele u nás vítám. Mám z toho radost, že se nám ta komunita trošinku rozrůstá. A budu se těšit zase na příště. Mějte se moc krásně, pohodu a relax u tvoření a hezky si to užívejte. Tak fajn, mějte se a ahoj Iva.